Dobré odpoledne. U jednoho z posledních webinářů projektu SIPO pro podporu online a distanční výuky na školách. Od doby uzavření škol jsme pro vás připravili a odvysílali více než 50 dílů. A potkávali jsme se také s Karlem Klatovským, lektorem, bývalým učitelem a také autorem učebnic. Karle, dobrý den, vítejte. Dobrý den. Dneska se budeme zabývat internetovou bezpečností. Řekněte hned v úvodu, proč vlastně na školách řešíme internetovou bezpečnost a to, aby data byla v pořádku. Těch důvodů je několik. Tím prvním asi nejzávažnějším je ten, že samozřejmě ve školních prostředích se objevuje plno citlivých dat a osobních údajů, které by samozřejmě asi neměl vidět někdo jiný. A tím druhým důvodem je, že mnoho těch škol pořád ještě nemá vlastně tu bezpečnost nastavenou tak, jak by asi mělo, a ta osvěta je tady v této oblasti velice důležitá. Stává se dokonce, že hackři napadnou školy nebo respektive jejich data. A o co jim vlastně v tom školním prostředí jde? Jak to vypadá? Ty útoky většinou nebývají přímo cílené na školy, ale ty útočníci to dělají formou tak, že vlastně rozpošlou ten škodlivý kód, ten škodlivý e-mail na stovky, tisíce, desetitisíce adres a vždycky se najde někdo, kdo klikne na ten podezřelý e-mail a bohužel v tom školním prostředí se to stává častěji. A nejde primárně těm útočníkům právě o to, aby získali ty data k sobě, ale aby samozřejmě zamezili přístup k těm datům, těm školám, protože pro ně jsou samozřejmě ty data nejcennější a dělají to právě tou formou třeba toho šifrování. A už jsme zaznamenali bohužel také žádosti o různé poplatky a v podstatě vydírání. Je to tak? Není to novinka nebo ojedinělá záležitost v českém školním prostředí? Přesně tak, on se s tím samozřejmě pochopitelně nikdo nechlubí, ale těch případů nejenom v České republice, ale samozřejmě celosvětově je poměrně dost a ty výkupné pak v řádech jako milionů nebývají doopravdy nízké. Bohužel navíc nikdo vám negarantuje, že pokud to výkupné zaplatíte, že doopravdy ty kódy dostanete, takže o to víc je to samozřejmě riskantnější. Když bychom se měli velmi stručně podívat na legislativní rámec ukotvení, tak kam byste odkázal pedagogy, co se týká informační a kybernetické bezpečnosti? Tak samozřejmě asi všichni víme, že je tady směrnice GDPR, která vlastně nějakým způsobem ukládá, jak pracovat s osobními daty, a to je i věc, vlastně, na kterou se dneska nějakým způsobem zaměříme, na to, jak využívat ty školní služby i v rámci třeba samozřejmě distanční a online vzdělávání právě tak, aby byly v souladu s GDPR. Vy jste pro nás připravil takovou hezkou stručnou infografiku z 10 pravidly právě proto, abychom data měli bezpečí na škole ve školním prostředí. Pojďme možná sdílet obrazovku a podívat se na to, ale ještě mám dotaz, promiňte. Často se tam vyskytuje Office 365 anebo třeba Windows 10. Předpokládám, že ale ta infografika není určena jenom pro uživatele operačního systému Windows. Přesně tak. Mnoho těch typů je samozřejmě nezávislých na operačním systému a v mnoha případech jsou to vlastně obecná doporučení spíš, jak se chovat nezávisle i na tom, jakou tu službu pak ve škole využíváte. Výborně, tak prosím, teď pojďme nasdílet. Tak, měli byste vidět už obrazovku? Je to tak. Tak a pojďme se teda podívat teď na některé ty základní typy, které samozřejmě i z mé právě té učitelské praxe vím, že jsou hodně důležité. A tím prvním je samozřejmě mít vždycky všechno aktuální. A tím především myslím operační systém, aplikace, které samozřejmě na tom operačním systému běží. A je jedno, jestli se jedná o počítač, tablet, telefon nebo jakékoliv jiné zařízení. Důležité je si uvědomit to, že samozřejmě firmy a vývojáři nevydávají ty aktualizace jen tak prostě zdarma, ale tím důvodem je většinou to, že buď přidávají nové funkce, anebo že opravují nějaké chyby, které samozřejmě v těch systémech se mohou objevit. Jo. Dost často třeba operační systémy, to jsou samozřejmě, když to zjednoduším, programy, kde jsou miliony a desítky milionů řádků kódu a samozřejmě občas nějaká chyba, ať už v rámci kompatibility nebo z jiných důvodů, se tam může objevit. Často vidíte na svých telefonech, že samozřejmě třeba v rámci aktualizace aplikací nejčastěji tam bývá třeba oprava chyb a tak dále. Takže důležité je mít opravdu ten aktuální a podporovaný operační systém, což je další důležitá věc, kdy samozřejmě většinou každý výrobce na ten svůj software dává nějakou podporu. Třeba u zmiňovaných Windows 10 je to, nebo u operačního systému Windows je to plus minus 10 let,
Pořád vídáme ve školách, že samozřejmě se objevují systémy Windows XP, samozřejmě tohle jsou opravdu jenom spíš jednotky, ale pořád školy třeba použijí i Windows 7, který vlastně letos v lednu mu skončila ta rozšířená podpora po 10 letech také, a i to samozřejmě může být bezpečnostní hrozba. V mnoha případech, nejenom třeba v rámci prostředí školy nebo školského prostředí, jsme viděli případy, že firmy a školy neaktualizují a třeba po půl roce teprve, vlastně, když jsou třeba napadení, tak zjistí, že před půl rokem byla vydaná nějaká oprava na tu aplikaci, kterou vlastně kdyby měli nainstalovanou v době vydání, tak se jim tohle nestalo. A samozřejmě k těm aktualizacím je potřeba v rámci toho školního prostředí přistupovat trošku zodpovědně, mít to naplánované, tak aby ty aktualizace probíhaly. Na druhou stranu dneska už není problém si nastavit ty aktualizace tak, aby vám to samozřejmě nijak nezasahovalo do prostředí běhu školy. To znamená takové ty občasné restarty během výuky a tak dále. To pouze závisí na tom, jakým způsobem ten IT správce nebo ten, kdo má na starosti ty počítače ve škole, nastaví, a bez problému se to dá nastavit tak, aby samozřejmě během výuky vůbec nějakému restartování počítače a tak dále z důvodu aktualizací nedocházelo. Takže to je za mě jeden tip, mít aktualizovaný, ale i aktuální operační systém i aplikace, které na svých počítačích a telefonech využíváte. Tím druhým typem je samozřejmě nějaký antivirový program, když to řeknu zase obecně, bezpečnostní software. Protože bezpečnostní software je to, co vás dneska právě ochrání proti tomu, řekněme, nejčastěji v současné chvíli využívanému typu útoku, a to je ten takzvaný ransomware. A to je ten typ útoku, kdy vlastně ten program vám zašifruje veškerá vaše data, nejenom na počítači, ale v rámci školní sítě, na všech počítačích, v některých případech dokonce i třeba zálohy, a to už je samozřejmě docela problém. V rámci třeba Windows 10, tenhle ten antivirový program, který navíc umí ochránit proti ransomwareu, existuje, a samozřejmě dost často jsou i třeba otázky uživatelů, a jak na mobilních telefonech třeba k tomu přistupovat. A tady jsou takové dva různé nástroje, samozřejmě, a názory. Ten první je ten, že vy, když si stahujete na mobilních telefonů aplikaci, tak je v drtivé většině instalujete z katalogu aplikací těch daných vývojářů toho systému, a před vlastně nahráním té aplikace nebo hry do toho katalogu aplikací, tak dojde k nějaké kontrole. Samozřejmě ta kontrola asi nemusí být vždycky 100%, ale nějaká forma ochrany tam je. Takže za mě, pokud se ten člověk a uživatel chová dneska na těch telefonech zodpovědně, nedělá tam žádné prostě zásahy na úrovni systému, tak není úplně, si myslím, jako nutné mít i ten antivirový program na tom telefonu. U těch počítačů, kde samozřejmě ty zdroje můžou být těch aplikací různé, tak tam samozřejmě je to na zvážení, jak říkám, v rámci toho systému Windows 10 už to máte součástí. Třetí můj takový tip, ten směřuje spíš, řekněme, třeba k administrátorům ve škole, kteří mají na starosti tu počítačovou síť, a to je to omezení přístupu tam, kam vlastně nikdo nemá chodit. Vemte si to jako paralelu s tím, když třeba jste vy nastoupili do školy, tak jste taky nedostali svazek klíčů od všech místností ve škole, ale dostali jste pouze klíče tam, kam potřebujete. To znamená učebny, váš kabinet, a případně nějaké další místnosti, ale určitě jste nedostali klíče od všeho. A podobně by to mělo fungovat i v rámci toho vlastně školního prostředí z pohledu školní sítě počítačové. Vy jako ajťák byste měli nastavit těm učitelům pravidlo takzvaného nejmenšího možného přístupu. A to znamená to, že jim těm všem uživatelům i studentům dát co nejmenší možný přístup, ale takový, aby je to neomezovalo v práci. Protože samozřejmě vy to můžete nastavit super přísně tak, že se skoro nikdo nikam nedostane, ale pokud samozřejmě to bude tak nastaveno, že nebudou moc využívat internet, další aplikace a tak dále, tak to je skoro k ničemu. Je potřeba si nadefinovat, co vlastně ti uživatelé potřebují využívat, kam teda mají mít přístup, a zbytek vlastně odepřít. A v popřípadě samozřejmě nějakého pak dalšího rozšíření třeba těch aktivit, které potřebují, tak jim ten přístup dát, ale určitě není dobré, aby vlastně všichni studenti a všichni učitelé, řekněme, mohli v té školní síti kamkoliv. Tady pak jeden možná z nejdůležitějších těch typů je zvážení zapnutí dvoufaktorového ověřování u těch vašich školních účtů.
Vy, co znáte a používáte internetové bankovnictví, tak víte, že vlastně do toho bankovnictví dneska ani na počítači nebo na telefonu se nepřihlásíte jen tak, ale kromě vašeho jména a hesla potřebujete ještě nějaký takzvaný druhý faktor. Tím může být nějaký kód z SMSky, nějaké volání nějakého automatizovaného robota, nějaká ověřovací aplikace a tak dále a tak dále. A tohle samé samozřejmě můžete nastavit i ve vašem školním prostředí. Ano, na jednu stranu budete kromě uživatelského jména a hesla tam vlastně nuceni zadávat ještě ten druhý faktor. Na druhou stranu máte tím vlastně vyřešeno to, když někdo třeba to vaše heslo zjistí. Jo. Si možná říkáte, jak je možný, že někdo zjistí moje heslo, že mám dlouhý, bezpečný a tak dále. Já z vlastní praxe vím a vím těch příkladů na těch školách je plno, že odkoukat heslo učitele, když se přihlašuje do počítače, je velice snadné. Jo, stačí, když student půjde zrovna střídnicí někam, veme jí z lavice, zrovna když se učitel přihlašuje. Nebo si zkuste, když si vemete běžnou učebnu, kde je katedra s počítačem a hned vlastně u katedry první lavice se studenty, jak velice dobře je vidět z té první lavice na klávesnici učitele nebo učitelky. A tímhle způsobem velice snadno zjistíte heslo vlastně toho učitele. A zase nechci samozřejmě paušalizovat, ale mnoho uživatelů a učitelů má stejné heslo do počítače, stejné heslo do mailu a stejné heslo i do matričního systému. A v mnoha případech se stalo, že vlastně ty studenti získali přístup tím pádem i do matričního systému. Začali si na základě odkoukaného hesla z klávesnice měnit heslo, měnit známky v těch vlastně matričních systémech. A to samozřejmě do běžného učitele vůbec nenapadne, že když zadá z písemky trojku, že na konci tam toho roku nebude trojka, bude z ní dvojka nebo dokonce jednička a podobně. Takže doopravdy vy tam máte přístup k těm citlivým datům. Nebylo by asi úplně dobrý, kdyby někdo takhle ty vaše hesla zjišťoval. Takže zvažte, jestli ve škole tohle to nezapnout, ba dokonce pro, řekněme třeba vedení školy, zástupce vedení, ekonomku a tyhle ty důležité pozice, tak tam bych jako doopravdy spíš to, řekněme, přikázal, protože to jsou doopravdy hodně citlivý účty. Takže nastavit dvoufaktorové ověřování tak, jak jste zvyklí, i z vlastně z toho bankovnictví. Tak, další takový, řekněme, nešvar, který se nám tady rozmohl, kdybych měl parafrázovat, tak je to, že samozřejmě škola se třeba rozhodne jít na trošku bezpečnější prostředí, přestanou vlastně používat takové ty různé free mailové služby, ale vždycky se v té škole většinou najde někdo, kdo to prostě bojkotuje a řekne, hele, mě ten ajťák nemá říkat, nebo nemá co říkat, co já mám používat a tak dále. Já jsem prostě teď 15 let používal svoji soukromou mailovku, nikomu to nevadilo, proč bych to měl najednou dělat. No typicky třeba kvůli tomu GDPR a dalším důvodům, ale skončí to dost často tak, že vlastně ten vyučující udělá si pravidlo, že jakákoliv zpráva, která mu přijde na ten školní e-mail, tak se automaticky přepošle na ten jeho soukromý. Což samozřejmě už se dá považovat, řekněme, za jako systematické a cílené vynášení informací mimo to vlastně chráněné prostředí školy. Samozřejmě vy jako správci nebo někdo, kdo to má ve škole na starosti, tak varianta jedna, můžete to říct na poradách, že tohle se prostě se nesmí dělat, na druhou stranu tomu asi úplně nezabráníte. Pokud k tomu fakt dojde, tak vy pak jako správci můžete nastavit, že jakékoliv automatické přesměrování e-mailů na nějaké schránky mimo doménu školy, tak prostě nebudou fungovat. Takže to je takový další tip. Možná by všechny ty tipy, které já jsem tady teď říkal, ještě budu říkat, byly zbytečné, kdyby fungovalo kvalitní a kontinuální vzdělávání těch pedagogů, nejen pedagogů, ale obecně všech vlastně uživatelů o tom, jaké hrozby jim hrozí, čeho by se měli vyvarovat, co by naopak měli dělat a tak dále. Takže tohle jsou samozřejmě věci, které i vy díky tomu, že teď sledujete tenhle webinář, nějakým způsobem splňujete. Myslím si, že mnozí z vás si třeba uvědomíte, že u vás ve škole třeba to nastavení takhle není úplně ještě takové, jaké by mohlo být, ale proto si vždycky u toho každého typu říkáme, jakým způsobem to vyřešit a co vlastně pro to můžete vy udělat. Karle, zeptám se, možná teď právě nadcházející léto je ideální období pro to, aby školy, ředitelé, vedení škol řešili případné nedostatky, je to tak? Přesně tak, jako většinou dochází v létě k reinstalaci počítačových učeben, k instalaci nových počítačů a tak dále,
tak i teď to léto vlastně je ideálním prostředím vlastně odejít od těch starých zastaralých systémů, které nesplňují ty třeba tu směrnici GDPR, nejsou v souladu, které neumožňují třeba tu online výuku, tak jak si ta škola představovala. A doopravdy to nasazení těch systémů dneska není nikterak složité a škola to během pár dní vlastně může mít kompletně vlastně založeno, vytvořeno a zabezpečeno podle těch pravidel, které já jsem tady i ty zmiňoval. Mm-hmm. Tak, jestli mám vybrat z těch všech 10 typů jeden, který bude, řekněme, nejkontroverznější, tak je to 100% tento. Protože samozřejmě dávno jsou pryč doby, kdy ve školách byla jedna počítačová učebna, kde bylo prostě 15 počítačů, stejný operační systém, ale samozřejmě přišla doba, kdy najednou kromě pevných počítačů do té školy přišly i notebooky, různé tablety a tak dále. Už to nebyl jeden operační systém, bylo to víc operačních systémů. Do toho přibyly chytré telefony učitelů, chytré telefony žáků a podobně. A samozřejmě ten ITák, když měl to prostředí u sebe ve škole, měl to zabezpečené úplně na jedničku. Měl tam různé firewally, antiviry, pravidla, skupinové politiky a tak dále. Ale najednou, když se takhle vlastně začíná rozšířovat ta rodina těch zařízení, které přistupují těm školním datům, tak najednou zjistíte, že vlastně nejvíc těch přístupů bývá ze soukromých zařízení těch učitelů a studentů, z jejich vlastních telefonů, z jejich vlastních počítačů, které mají doma. A na ně už ten ITák vlastně nemá běžnými prostředky šanci dosáhnout. Na druhou stranu, pořád je to ale zařízení, které by mělo nějakým způsobem být pod kontrolou, protože pochopitelně já si do matričního systému, já si do vlastního úložiště dat, já si do mailů, do mailového prostředí nechci pustit jen tak nějaké zařízení, ale jenom zařízení, které splňuje nějaké bezpečnostní požadavky. A tady vlastně teď se otevírá, řekněme, nová doba, která ani není spíš jakoby o tom technickém řešení, protože technicky to vyřešit je velice snadné, ale spíš o tom, řekněme, osobním prostě přístupu, protože je doopravdy potřeba, aby nějakým způsobem ti správci omezovali a v úvozovkách kontrolovali i ty zařízení, které prostě přistupují do těch školních prostředí. A teď mluvím právě nejčastěji o těch mobilních telefonech. Samozřejmě, když řeknete běžnému učiteli, hele, já vám od dneška budu monitorovat, kontrolovat telefon, tak si asi poklepe na hlavu, že prostě to jste se asi úplně zbláznili. Ono to samozřejmě vůbec není o nějaké kontrole a monitorování. Je to o tom, že ten ITák chce mít přístup a přehled o tom, že to vaše zařízení, se kterým se přistupujete do školního prostředí, které naopak on má na starosti, je zabezpečené. On v žádném případě nevidí nějaké vaše výpisy volání, kontakty, SMSky, fotky a další věci. On jenom je schopen nastavit pravidlo, že řekne, do školního prostředí online může pouze telefon, který má minimálně 6-místné heslo a má třeba nastaven automatický zámek, když ho někde nechám ten telefon, aby se po minutě zamknul. A nastaví to tak a funguje to tak, že vlastně, když se kdokoliv pak ze svého telefonu chce připojit do školní pošty, do Teamsů na online výuku a do dalších služeb, tak vlastně se ověřuje, jestli ten telefon splňuje tyhle požadavky. V žádném případě ten ITák ani ten správce neví, ani ten PIN, on vlastně dostane jenom informaci, jestli, a ten telefon ani ten PIN neřekne, ale jenom řekne, ano, je tady 6-místný PIN, kde se neopakují třeba ty čísla. A tohle je jediná informace, kterou vlastně ten systém má a na základě toho se pak určí, jestli vlastně se povolí ten přístup nebo ne. Říkám, tohle je na obrovskou debatu v těch školách mezi ITákem, vedením školy a tím samozřejmě těmi učiteli, ale pokud k vám do školy nebo u vás ve škole něco takového bude třeba ten ITák chtít zavést, neberte to jako nějaké šmírování, neberte to jako prostě nějakou kontrolu, protože jinak, jak jsem říkal, žádné osobní informace vlastně ten systém nereportuje ani nic takového vidět není a zároveň ale je tím ochráněna třeba situace, kdy vy, když někam půjdete třeba se školní nebo na školní výlet se třídou a ztratíte někde telefon a kdokoliv, když ho najde a vy nebudete mít na něm ten PIN, nebudete mít na něm to heslo, tak najednou bude moct do školní pošty, do matričního systému a do dalších služeb a může vaším jménem tam dělat samozřejmě téměř cokoliv a je to vlastně i ochrana vaše. Takže tohle je určitě věc, která ještě jako v rámci nejenom českých škol čeká na nějakém horizontu na zavedení, ale je potřeba vlastně hlídat veškerá ty zařízení, která se připojují do toho školního prostředí, nejenom ty, která jsou fyzicky ve škole. Tak,
Další takový samozřejmě tip, který asi slýcháváte jako první, mít nějaké bezpečné heslo, které by mělo mít alespoň 8 znaků, ideálně malá velká písmena, nelze ho uhádnout, nemělo by to být žádné vaše datum narození, místo narození, bydliště, název vašeho zvířete, cokoliv, co vás nějakým způsobem spojuje, ale opravdu něco neuhádnutelného. A zároveň takové možná překvapení, mnoho škol má ještě pořád zaveden takový ten systém, každé 2 měsíce je potřeba si změnit heslo a podobně. Od tohohle z toho vlastně nastavení spousta firem, ale i bezpečnostních doporučení odstupuje. A to z jednoho prostého důvodu, protože pokud vy jako ajťák vašim uživatelům a učitelům řeknete, hele, každé 2 měsíce si musíte změnit heslo, tak výsledkem je co? No, výsledkem bude jenom číselná řada. To znamená, pokud on třeba začal s heslem učitel 01, tak za 2 měsíce si dá heslo učitel 02, za další 2 učitel 03. A vy vlastně jste schopni, i když třeba by někde uniklo 2 roky jeho staré heslo, tak jste schopni tímhle s tím dopočtem zjistit jeho aktuální dnešní heslo, což je samozřejmě obrovské riziko. To znamená, je určitě doporučeno mít bezpečné heslo jako základ, ale k tomu ještě tu dvoufaktorovou autentizaci právě z toho důvodu, že kdyby vám to heslo někdo odkoukal, uhádl, tak vlastně stejně se do té služby nedostane, protože nemá ten druhý faktor, tu druhou úroveň toho přihlášení a tím je právě třeba ten telefon, ten kód z té SMSky nebo cokoliv jiného. Takže určitě mít to bezpečné heslo je důležité. A předposlední tip se týká šifrování. My už jsme tady trošku dneska šifrování nakousli, ale to bylo v tom špatném slova smyslu. To bylo to šifrování, které dělá ten ransomware, ten škodlivý program, který vlastně se dostane do vaší školní sítě a začne šifrovat ty data a za ten dešifrovací klíč chce to výkupné v řádech doopravdy i milionů. A jak jsem říkal, zaprvé, vy nemáte vůbec garanci toho, že když to zaplatíte, že ten dešifrovací klíč dostanete. Za druhé, tím, že zaplatíte, jste nevyřešili ale ten problém a to je to, že prostě nějakým způsobem ten ransomware se do té sítě dostal. Takže u tohoto šifrování je to samozřejmě jako špatná věc, ale zároveň u šifrování je vlastně, nebo šifrování může být zároveň i jako bráno pozitivně a kladně, a to je ve vztahu k vašemu počítači, k vašim třeba výměným diskům, USB flash diskům a tak dále. Protože dneska vlastně, když máte jakýkoliv notebook a počítač, zejména třeba ty trošku starší, ani to nemusí být jako extra starý, kde se dá normálně běžně vyndat a vyměnit ten pevný disk, tak kdokoliv, kdo najde ten počítač, tak udělá to, že otočí ten počítač, odšroubuje těch 8 šroubků, vyndá ten disk, veme ho k sobě do počítače a tam si ho přečte. Což asi nechcete úplně, aby takhle to fungovalo. A ty počítače dneska se ztrácejí poměrně běžně, nebo někdo ukradne, nebo někde ztratíte. A tohle šifrování, které třeba právě v rámci systému Windows 10, ale i dalších je, tak vlastně zabrání tomu, řekněme, typu útoku. A vlastně pokud by někdo našel ten váš počítač, vyšrouboval těch 8 šroubků, dal pryč ten kryt a vyndal ten disk a dal si ho k sobě, tak vlastně nic z toho počítače nepřečte. Takže pokud byste chtěli a máte samozřejmě počítač z Windows 10, můžete si bez problémů to šifrování zapnout a vlastně předejít tomu typu ztráty dat. Nicméně tady ještě jedna důležitá věc a to je to, že samozřejmě asi většina z nás používá různé USB flash disky, externí disky a tak dále a dost často tam samozřejmě máte ty citlivé údaje také. Na tom externím disku z důvodu toho, že na něj zálohujete. Na tom flash disku občas, mně se kolikrát stalo ve škole, ale nejde mi tiskárna, můžeš mi tady něco vytisknout, teprve jsem zjistil, že to byla nějaká smlouva s rodnýma číslama třeba pro ty studenty, v horším případě to může být nějaký mzdový výměr, cokoliv jiného. A už si třeba nezapamatujete nebo nespomenete na to, že když jste to na to nahráli na tu flešku, že byste to taky měli smazat. A dneska flešku ztratíte velice snadným způsobem a zase, kdo ji najde, dá ji do počítače, v tu chvíli má všechno přečtení. Tak ten systém BitLocker umožňuje zašifrovat i tu vlastně vaší flešku, která pak funguje tak, že na tom vašem počítači vy nepoznáte žádný rozdíl. Vy vezmete tu flešku, připojíte ji a rovnou vidíte obsah té flešky, tak jak jste byli zvyklí doposud, ale když tu flešku vezmete a dáte ji do nějakého cizího neznámého počítače a to můžete udělat vy, anebo ten, kdo tu flešku najde, tak to po něm bude chtít obnovovací kód nebo přihlašovací kód a dokud ten kód nezadáte, tak vlastně k těm datům na té flešce se nedostanete. Takže nezapomenu na to jenom, že ty citlivé údaje máte u sebe ve škole, u sebe na
počítači, ale samozřejmě můžete je mít i v různých prostě fleškách a různých externích médiích. Takže na tohle pozor taky. No a možná úplně poslední, nebo určitě poslední tip, ale ten nejdůležitější a ten se týká zálohování. Ono, kdyby nezafungovalo, anebo prostě byste nějakým způsobem přišli o ty data jedním z těch 9 možných útoků, o kterých já jsem tady povídal, nebo ztráty dat, tak pokud budete mít tenhle ten dobře vyřešený, tak samozřejmě nic není ztraceno. A to z toho důvodu, že vlastně tu zálohu můžete, nebo že ty data můžete obnovit z zálohy. Je důležité samozřejmě zálohovat pravidelně. Ne, že si jednou za 14 dní vzpomenete, hele, už jsem tam dlouho nic nenahrál, je potřeba tam něco nakopírovat, ale určitě mít pravidelnou zálohu, určitě mít zálohu ideálně i na geograficky odděleném místě, což díky internetu dneska je možné. Zažil jsem několik případů, kdy škola byla vyplavená, kdy školou prostě projel blesk a samozřejmě veškeré najednou ty hardwary, které jsou slouží pro to zálohování v rámci té sítě, tak byly zničeny, včetně těch dat. Takže mít jednak samozřejmě zálohu, která je mimo prostředí školy, která je kvalitní a kterou vlastně v případě nějakého útoku budete mít možnou snadno obnovit. Doporučuji si vyzkoušet zase z vlastní zkušenosti vím, že jedna věc je pravidelně zálohovat a druhá věc je umět ale ty data obnovit. Spousta těch ajťáků a spousta učitelů si myslí, že zálohuje a doopravdy třeba i zálohuje nějakým správným způsobem pravidelně, ale nikdy si nevyzkouší tu obnovu těch dat. A najednou, když pak přijde ta kritická situace, kdy najednou se vám fakt ve škole něco takového stane, máte tam třeba ten ransomware, najednou musíte vytáhat všechny počítače ze sítě, musíte je začít obnovovat. Tak samozřejmě v téhle kritické situaci si teprve poprvé zkoušet, jaké to je obnovovat ty data, tak to nedává smysl. To znamená, vyzkoušejte si jednou za půl roku, jednou za rok nasimulovat takový incident, třeba přijde pan ředitel, včera mi ukradli notebook a zeptá se, jak ho mám vlastně zabezpečený proti tomu, aby ty data se k ním nikdo nedostal. A za druhý, jak rychle, milý ajťáku, milá ajťačko, jsi schopná mi obnovit ty data, abych mohl znovu udělat. Jo, a zjistíte možná dost často, že to nebude trvat třeba ani hodiny, ale i dny, než vlastně pan ředitel nebo kdokoliv z té školy bude mít znovu přístup všude tam, kde měl, bude mít přístup k všem těm souborům a podobně. To znamená, vyzkoušejte si doopravdy občas tu zálohu i obnovit, abyste pak nebyli překvapeni, že vlastně některým datům se třeba nedostanete tak rychle, jak jste očekávali. Takže to bylo za mě takových 10 pravidel pro tu bezpečnost v tom školním prostředí. Vždycky jsme si u každého řekli samozřejmě nějaké to riziko, které hrozí, ale u každého jsme si i řekli to, co máte dělat, aby se vám samozřejmě tohle z toho nestalo. A je to opravdu bezpečnost je číslo 1. Nikdy nedávejte funkcionalitu nad bezpečnost. To znamená, hele, tenhle program má super funkce, ale vím, že není tak bezpečný, ale stejně ho budeme používat. Nedělejte to, protože se vám to samozřejmě může dost vymstít. A samozřejmě v tom školním prostředí je víc než jsou víc než citlivá data, zejména těch žáků a studentů, ať zbytečně samozřejmě nemusíte řešit takovéhle nepříjemné situace. A věřím, že s těmi tipy a i doporučeními, co pak v té škole vlastně udělat, tak vám takováhle situace nikdy ve škole nenastane. Ta pravidla, která jste představil, tak si myslím, že jsou platná v podstatě pro jakoukoliv dobu. Teď za sebou máme téměř 3 měsíce dosti turbulentního období, kdy jsme řešili zavádění online distanční výuky dost často velmi živelně. Na školu přicházelo spoustu nových platform. Ostatně my v našich webinářích jsme jich také představili mnoho. Věnovali jsme se ovšem i té bezpečnosti. Ale napadlo mě, jestli jste se stýkal s nějakými konkrétními problémy za to období, asi jste byl stále v kontaktu s učiteli, s řediteli. Jaké to třeba byly, jestli se nějaké opakovaly a jak teď tak trochu ukotvit to živelné období, třeba zase přes léto? Tak samozřejmě tím prvním krokem je nějaká analýza toho prostředí, které vlastně v té škole je používáno a ta škola dost často možná zjistila, že i z pohledu té online výuky není zrovna to, co ve škole mají, úplně to pravé ořechové, protože samozřejmě plno škol teď přecházelo na nové služby, aby vlastně vůbec tu online výuku zvládly. Některé samozřejmě byly připraveny lépe, některé hůře. A teď samozřejmě skončí ten školní rok, je asi to nejlepší prostředí na to se na to trošku podívat jakoby obecně a na nějaké takovéhle služby, které v mnoha případech pro školy jsou zdarma, tak zavést. A
Hlavně i ta nová situace, i ty online prostředí ukázaly, že některé ty nástroje jsou bezpečnější, některé méně, některé třeba byly dokonce i v různých státech zakazovány. Jo, některé služby třeba, které jsme vydávali i v rámci českých škol a zejména základních škol, tak mají, ale v podmínkách, že je můžou používat až vlastně uživatel od 16 let. Jo. A v tu chvíli samozřejmě tohle to skoro nikdo neřešil, ale z dlouhodobého hlediska je samozřejmě ten přístup k té bezpečnosti velice důležitý a je potřeba si uvědomit opravdu, že v té škole jsou ty citlivá data a že samozřejmě asi žádná škola nechce být někde pak mediálně propíraná kvůli tomu, že ty data prostě někde unikly. Ale jak říkám, proto jsme dělali tenhle ten webinář, abyste věděli jednak, co vám hrozí, protože samozřejmě mnoho učitelům to vůbec otevře oči, ale hlavně jsme si řekli to řešení tak, aby vy ve škole jste byli schopni na tenhle situace reagovat a ty systémy pak případně upravit nebo nasadit tak, aby byly u vás ve škole bezpečné. A my si uvědomujeme v projektu SIPO, že toto byl spíše exkurs, opravdu rychlý kurz toho, co bychom ještě mohli udělat, co bychom mohli rozvést. A věříme, že v příštím roce, školním roce, se třeba dostaneme k těm bodům postupně a uděláme vždycky webinář separátně k dané problematice. A tímto navazuji přímo i na dotazníky, které jste vy, naše cílová skupina, když použiju ten marketingový název, od kolegů z projektu SIPO dostali. Děkuji, že odpovídáte, že jsme dostali opravdu spoustu zajímavých reakcí a myslím, že zrovna zde je i příležitost, abyste třeba ještě nějaké náměty rozvedli, pokud vás téma internetové bezpečnosti zaujalo a zajímá. Karle, máme prostor ještě pro nějaké stručné shrnutí nebo spíše poselství. Shrnutí ostatně už i padlo, tak dávám slovo. Tak možná už jenom zopakuju to, co tady řeklo, nebo se řeklo, využijte opravdu ty prostředí toho těch letních prázdnin na tu změnu v těch školách a podobně, jako jsme byli schopni teď s pomocí, nebo školy s pomocí různých organizací a aktivit a webinářů opravdu během chvíle nasadit tu distanční výuku, tak i to zavedení toho bezpečného prostředí samozřejmě asi není úplně ze dne na den, ale dá se během toho léta bez problému zvládnout tak, abyste vlastně do toho nového školního roku přišli už v zabezpečeném prostředí a připraveni, řekněme, téměř na všechno. Díky moc a kolegové z projektu SIPO z Národního pedagogického institutu České republiky jsou pro vás k dispozici přes léto. Těch projektů a aktivit běží určitě vícero a můžete se obracet i na krajská pracoviště, na odborné krajské metodiky, kteří opravdu v každém kraji mají tu svou spádovou oblast, takže také jedna z variant a my už připravujeme, mohu avizovat, další webináře pro ten příští školní rok, kde se věřím, jak už se teď opakuje, dostaneme i k informační internetové bezpečnosti. Pro teď vám popřeji, aby nejen vaše data, ale také vy, vaše rodiny, abyste byli nejen v pořádku, ale i v pohodě a v bezpečí a krásné léto. Budu se těšit na viděnou a stejně tak i s Karlem Klatovským. Karle, krásné léto i vám. Děkuji a děkuji za pozvání a taky pohodové léto všem. Díky všem kolegům, díky všem sledujícím a děkujeme za nádherné číslo více než 100 000 zhlédnutí našich webinářů. Mějte se hezky.